Největší a nejhonosnější ples ve Zlíně byl dříve známý jako ples podnikatelů. Ke změně názvu vedli jeho pořadatelé důvody, které sahají až k baťovské tradici města. Letos totiž uplynulo 90 let od otevření společenského domu, dnešního Interhotelu Zlín. Já jsem prostě přišla s nápadem za generálním ředitelem Interhotelu Zlín, jestli bychom neuspořádali takovou společnou akci a tu oslavu udělali ve velkém. No a to je ono. Ples Zlínska ozdobila vystoupeními řada významných osobností kulturního života. Slovenská zpěvačka Veronika Danišová, muzikálová zpěvačka a herečka Šárka Marková, herec a moderátor Jan Čenský a DJ Martin Hrdinka a hlavní hvězda večera Vašo Patejdl. Mám to tu velmi rád, takže ono tě vzťahy v našich naše profesí jsou napriek všetkému velmi důležité a já si jich vážím, velmi si jich vážím. Příjemná atmosféra a dobrá zábava pokračovala na plese Zlínska až do pozdních nočních hodin.